Ahoj, moje jméno je Veronika Hankociová a v očích mnoha lidí dělám docela extrémní motoristickou disciplínu a tím je road racing, tedy závody silničních motocyklů na přírodních okruzích. Vrcholem road racingu jsou určitě závody na legendárním ostrově Man, které ale také patří k nejtěžším silničním závodům na světě vůbec. I proto jsem si docela dlouho vůbec nedovedla představit, že bych se někdy na start takového závodu sama postavila. Loni se mi to ale povedlo jako nováčkovi a letos jsem výsledky ještě pořádně vylepšila. Díky tomu jsem si třeba přivezla i takovou tu krásnou stříbrnou trofej ze třídy Lightweight. Už jenom samotná nominace na cenu Elišky Junkové je pro mě ocenění, protože to znamená, že moje výsledky nejsou neviditelné, i když nepatřím zrovna mezi mediálně známé sportovce. Přesto je ale ve mně takový ten velký kus soutěživosti, jsem závodník, že jo, tak bych hrozně ráda získala cenu jako takovou a proto budu ráda za každý váš hlas. Moc vám děkuju.